Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tohleto videjko bude zaměřený převážně na nový polský tanky, na novou linii Uh, polských těžkých tanků, když nepočítáme. Uh, OK, i ta sedmička je, je hevina, takže na uh, hevinu polských těžkých tanků, která přijde do hry v patchi 8.4. A uh, jelikož před několika dnama uh, už kompletně líkly všechny statistiky každého toho tanku, uh, tak si do rychlosti projedeme pobavíme se o nových o, OP spotřebácích a respektive o jednom novém OP spotřebáku a o nových provizích, které budou mít právě tady ty polské tanky. Což je hodně kontroverzní věc, k tomu, se, k tomu, se, ještě dostaneme. A pak si tady řekneme něco o, o dalších změnách, o, o 5.7 Hevině, která dostane PBR model a s tím se 5.7 Heviny stane Jakože v podstatě úplně jiný tank, o tom si taky řekneme v tomhle videjku. Takže tady to videjku bude naplněn informacema, co se nám změní ve hře příští patch. Uh, příští patch, jelikož teďka probíhá Open Test, to znamená, že uh, můj odhad je, že patch 8.4 bude tak uh, na přelomu prvního a druhého týdne uh, v říjnu, takže cca tak ještě cca 14 dní. Uh, jak, jak říkám, je to můj odhad. Takhle to většinou bývá CC, tak 14 dní, 4 týdny po open testu. Um, nemusí to tak být, takže vám tady nechci říkat nějaký deadline, protože sám žádný neznám. Tak, když uh, se podíváme teda na screen z Tech3, tak uh, začínáme tady sedmičkou, 40 TP Habicha, uh, 45 TP Habicha, to je, pardon, šestkou, uh, sedmička 45 TP Habicha, uh, 53 TP, Markovského, 58 TP Tyškivice a 60 TP na desítce. Všechny ty heviny se vyznačují tím, že jsou docela slušně pohybliví, mají dobrý děla, mají děla s docela velkou alfou a mají docela slušný armory. Některý ty nižší týry mají třeba lepší armor. Korby než věže, potom na osmičce se to začíná měnit, devítka už má fakt tak jako hodně silnou věž a uh, desítka má věž víceméně neprobitelnou, uh, takže, takže tak. Uh, ty tanky charakterizuje to, jak jsem řekl, že jsou, že jsou dost uh, pohybliví. Když se tady podíváme uh, na ty staty, můžeme si to proklikat, uh, tohle je ta šestka, maximálka 40, uh, 160 alfa dělo, uh, 8 stupňů deprese, to jsou takový uh, nejdůležitější hodnoty, když se podíváme na armor, na věži 160, už jenom z toho, jak ta věž vypadá, tak ta věž bude jako na šestku jako hodně tvrdá. Máte kopulku, ten upper plate bounce, co jsem koukal na nějaký věda z open Testu. takže ta šestka by mohl být jako velmi v pohodě tank. Sedmička a maximálku 35, to už je trošku pomalejší, alcová máte 15 a 225, a 290 alfa dělo, což je na sedmičkou heavenu slušný, uh, opět velmi slušný tu red armor, protože ta věše nebo uh, velmi slušný turret armor, a zároveň ta věž je prostě nadizajnovaná, nauhlovaná tak, jak je, uh, upper play taky bouncuje, takže i ta sedmička bude jako hodně v pohodě tančík. Uh, uh, osmička a osmička začíná být fakt jako hodně zajímavá, protože ta je fakt hodně pohyblivá, a od osmičky se uh, hodně začínají uh, jako fakt, nebo od té 8 začínají hodně skalovat, řekněme to takhle, ty nový spotřebáky. Hlavně teda ty provize. Poláci budou mít, myslím si, že od Týru 7, ono to tady jsem někde napsaný, nebo to tu bylo někde napsaný. A myslím si, že to je od Týru 7, jo, jo, od Týru 7 po Týr 10, to znamená, že od že od 45TP budete moc mít tady ty spotřebáky a provize. Jde o to, že Poláci dostanou uh, nahrazení, v podstatě, když si to tady otevřeme, uh, klasického benzínu, což jsou tady ty dva, uh, za uh, olej a vylepšený olej. Uh, v praxi to dělá to, že klasicky, že jo, výkon motoru, co máme ve hře, uh, přidává to výkon motoru o 10%, zrychluje to otáčení věže. Uh, myslím si, že to je tak, že to nahradí ty benzíny, anebo to bude čistě možná pro ty, pro ty Poláky jakože další, to nevím, to nechci kecat. Každopádně zvýš, zvýší vám to o mín výkon motoru, ale dostanete bus maximálky. U malého spotřebáku to jsou 3% výkonu, plus 2, minus 2, jakože dopředu. A při couvání, u toho velkého to je plus, plus 4, minus 4. Takže když to nakombinujete, tak si zvýšíte na vašem polském tanku maximálku o 6 za hodinu a couvání o 6 za hodinu. A tohle je přesně to, co jsem říkal, že je fakt jako hodně kontroverzní téma teďka, celkově i na jako blicovém YouTubeu, protože v praxi to znamená, když si vezmeme třeba tu osmičku, tak ta osmička bude jezdit 46 a bude couvat 22. A když jsem viděl nějaký gameplay uh, z Open Testu, který teda uh, buď dneska ještě, že bych vám dneska dropl dvě videjka, anebo zítra vyjde tři čtvrtě hodinový gameplay uh, a kompletní showcase všech tady těch polských heavens z Open Testu uh, za pomoci právě uh, Smitárem a Slíbou a nevím, my jsme, nevím, jestli tam ještě někdo to s nimi dělal, tak jsme si pro vás připravili uh, kompletní. A jako nej, nejdetalnější uh, pohled na Open Test a na polský tanky, který pravděpodobně najdete na, na celém YouTube. Takže na to se určitě můžete těšit. A tam právě bude vidět ten gameplay, co udělá, co udělají tady ty dvě provize s tou pohyblivostí a je to fakt úplně úplně šílený. Uh, ta desítka má maximálku 42. To znamená, že s těma olejem budete mít maximálku 48 a budete couvat 21. A um, tenhle ten tank, 60 TP, tak vzal e 100 takhle prostě vzal e 100 a takhle ji hodil do koše. Protože. Um, no, ještě, ještě jsem zapomněl na něco. Uh, řekneme si ještě tady něco o tomhle. Uh, nová provize taky pro ty Poláky 7 až 10, uh, vylepšený střelný prach, uh, což vám dělá v podstatě to, co dělá vám dělá vybavení Supercharge a zle, zle, zlepší vám to rychlost náboje uh, po výstřelu o 35% což je velmi zajímavý uh, jako velmi zajímavá věc každopádně myslím se, že na high tírech budou naprosto převažovat tady ty dva sloty kvůli té pohyblivosti ale je to zajímavá věc, v podstatě vám to dovolí to, že když máte tank s pomalým nábojem a normálně to ře řešíte, že uh, dáte supercharge, ale kvůli tomu mus, musíte dropnout uh, enhanced gunlink drive, to znamená, že díl doměřujete. Uh, Tohle to vám to krásně zneguje, ten problém té velocity a nemusíte, uh, nebo můžete ty oba sloty uh, klasického vybavení dát normálně na, na aiming time. Uh, a pak je tady nový OPS potřebák pro ty Poláky, uh, tungsten shells což v podstatě znamená, že uh, tadyhle, jak to píše, plus 15% do průměrného damage a že se, že se zmenší, že se, že se zmenší ta škála RNG. jinými jiný, jiný slovy vám to bude zvyšovat alfu. A uh, když skombinujeme, když skombinujeme uh, tady tenhle ten leten uh, OP spotřebák při, uh, přidávající alfu, a oba ty oleje, tak na jednu z TPčka budeme mít E100 damageově, s tím, že s, těma, s tím OP spotřebákem, jako jsem ji viděl, hodně často dávat i přes 700. Budete jezdit víceméně 50, couvat 21, mít 280 mm na v podstatě úplně neprůstřelný věži a mít i velmi silný hal a 7 stupňů deprese. Jo, chytáme se pořád. To je, tenhle ten tank, ta desítka, hlavně ta desítka, bavím se hlavně o té desítce, protože ta prostě desítka je ten endgame, jo, jako osmička bude asi taky jako docela OP, devítka, myslím si, že tolik zas ne, protože nemá za tolik tu maximálku, ale i tak tu bude skvělý tank, ale jako pokud takhle s těma letěma OP s přijde 60TP do hry, tak to bude úplně lusknutím prstu opět uh, jedna z nejlepších desítkových heaven. Nejli nejlepší desítková heavy, prostě. Uh, 60 TP se kategorizuje jako super heavyna. Bude to nejlepší desítková super heavyna, prostě. Mauze, káčko, estovku, všechny tady ty tanky, prostě si TVčko, takhle prostě sfoukne. Protože ho postavíte do halldownu, uh, když budete hrát pro, proti estovce, prostě na, na, ní nabijete heaty do věže, Estovka nebude mít šanci. Nabijete si opět spotřeba, který vám přidá alfu, budete dávat třeba přes 700. No a když třeba, nevím, na vás pojedou tři tanky, tak budete couvat 21, takže doslova odsouváte úplně z jakýkoliv pozice a dopředu si budete randit 48. No, takže takže ty Poláci budou fakt jako extrémně, extrémně zajímaví a myslím si, že opět balanc. VGčko nezvládlo úplně dobře, nápad to je dobrý, ale ten balans podle mě, nevím, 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 je to, můžete mi do komentářů napsat, co si o tomhle myslíte, za mě to je fakt jako úplně strašně, strašně přepálený a tohle to bude jako <coughs> šílený, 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 šílený kladivo. VG um, VGčko nám taky představilo tři tanky, který uh, dostanou PBR model, který jsou uh, M2 Light myslím, nebo něco takového to je, Uh, M2 Light uh, emil 1950 je jedna T57 Hevina s tím, že T57 Hevina podobně jako i 7 je 7 dostala s PBR modelem trošku jiný armor profil a um, stejný to bude uh, s 5.7 Hevinou protože po předělání 5.7 Heviny do PBR tak je vana 5.7 Heviny víceméně neprobitelná. Uh, tady máme video krásně, kdy tady je vědět na Open Testu, můžeme si to, si to pauznout uh, střílený hít z TP, který má jsem 330. Já teďka nechci kecat, to je, je jedno, prostě silný hít desítkovej a reálně AP desítkovém vanu 5, co mi nejvíce mě naopak ta věž mi přijde dost slabší a taky bylo tady někde v novinkách napsáno, že dostane T5 Heavy kvůli tomu PBR, nerf, gun deprese a elevace o 2 stupně na oba směry. To znamená, což je trošku, což je trošku ne, jako nemilé, protože 57 7 hevina, já teďka nechci kecat, ale podle mě má 7 stupňů deprese. A to by znamenalo, že by měla 5, což je fest málo. Má 8, takže bude mít 6. OK, to je i tak dost málo. Takže v podstatě celý gameplay 5 heviny se, se jako změní. A s 5 heviny jako by mohl být dost zajímavý tank. Tady uh, na Discordu v novinkách si můžete sami prohlídnout tady screeny nových PBR tanků. Ten Emil vypadá klasicky docela dobře. Screeny 5 Heaveny, na to se taky můžete podívat sami. A to je, si myslím, všechno tady z toho, z toho schrnutí, co přinese příští patch. A. Takže tak, je toho docela hodně, takže doufám, že v tady tom videu jsem vám nějak dal nějak jako vědět, co se v té hře bude dít a, na, a naopak nebude dít. Jak říkám, pokud tady to video bude mít hodně dobrou od, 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 pff, odezvu hnedka dneska potom co ho vydám, tak vám ještě večer vydám před spaním, ať můžete kouknout celý ten open test content, který pro vás máme smytárcem a líbou, takže na to se můžete těšit a co, no, jako patch 8.4 bude, bude určitě, jako zajímavý. Takže tak, uh, takže já vám už asi jenom moc krát poděkuji, že jste koukali tady tohleto videjko. Pokud se vám videjko líbilo a dozvěděli jste se z něho něco nového, tak budu moc rád palec hore. Uh, e, jelikož se velmi, velmi raketovým tempem blížíme k 8000 odběratelům, tak budu moc rád, pokud dáte odběr a pomůžete mi hitnout tady ten milník a to je asi opravdu všechno. Děkuji vám moc krát, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.